12 let, den co den, byl na blízku Freddiemu Mercurymu ze skupiny Queen. Byl jeho přítelem, osobním asistentem a po jeho smrti nakonec zakotvil v Čechách. Čas letí jako bláznivý a jmenuje se Peter Freestone, takže jsme si ho trošku vyspovídali. 12 let se od Freddyho nehnul skoro na krok a tak není divu, že teď pomáhá a radí Freddyho následovníkům, jako v tomhle libereckém klubu. Bez písniček skupiny Queen už si život představit neumí. Jakmile slyším písničku Queenu, naskočí vzpomínky. S Freddie Mercurym, který v roce 1991 předčasně zemřel na AIDS, byl až do jeho smutného konce. Byl jedním z jeho nejbližších přátel. Byli jsme si blízcí jako největší přátelé, ale nikdy jsme neskončili v posteli. Naučil jsem se od něj spoustu nového, o přátelství, o umění, on byl učitel, já student. Na druhou stranu i on Freddyho kariéru výrazně ovlivnil. Představil Mozarta Caballé Freddymu, s kterou pak později natočili Barcelonu. Vzal ho na představení, kde ona byla hlavní hvězda. Jako jediný z Mercuryho okolí byl i u toho, když Freddy chystal duet s Michaelem Jacksonem, který se teď zbytek skupiny Queen chystá vydat. Po Freddyho smrti hledal místo, kde by vzpomínky na přítele nebyly tak silné, až nakonec skončil v Česku. Tady se mi nemůže stát, že bych šel ulicí a vzpomínal, jak tudy chodil Freddy. V návštěvě Česka Freddy mu zabránila železná opona. Když Queen jezdili po světě, nebylo možné, aby přijeli do tehdejšího Československa. Jsem si ale jistý, že by si to tu zamiloval. Starobylou architekturu, sklo, zkrátka všechno, co k vaší zemi patří. Toho všeho si teď užívá Peter Freestone. V Česku trvale žije už 4 roky. Libor Tampier, Prima FTV.